Vítejte. Jedno z videí, které po nás vyžadujete snad nejvíc, je nějaký ten tier list těch nejmocnějších postav ze světa Runetery. A jelikož už z tohoto světa děláme videa skoro 3 roky, tak snad už máme celkem dost znalostí na to, aby jsme nějaký takový seznam dali dohromady. Snažil jsem se seřadit úplně všechny postavy objektivně a spravedlivě. Ptal jsem se i vás, diváků, na vaše názory. Asi 10krát jsem ten list předělal a znovu si četl hromadu příběhů o některých čempech, až jsem došel k názoru, že je to skoro nemožný seřadit. Hromada čampů ani nikdy s nikým nebojovala nebo svou sílu nijak nepředvedla, takže se na nás nezlobte, ale v tomto listu trošku dáme přednost těm, kteří svou pravou sílu už nějakým způsobem demonstrovali. Po první 10 taky v rychlosti vomrkneme top 60 čempů, abyste měli zhruba nějakou představu. V tom, kdo patří na první místo, mám docela jasno, ale u 2. až 10. příčky se nemůžu rozhodnout a připadá mi to extrémně vyrovnané, takže na to myslete, až nám to dáte sežrat v komentářích. Klidně nám pak napište, jak byste to seřadili vy. Samozřejmě váš main champ bude na prvním místě, že jo? A než se do toho dáme, tak povinně nahoďte like. Díky. What's the matter, Targon? Losing your grip? Na 10. místo dle mého skromného názoru patří Belvet. Řekl bych, že ji lidi dost podceňujou a já vám ukážu, proč by neměli. Ukážu vám, jak si to zhruba představuju já v mojí pošahaný hlavě. Takže tohle je Runetera. A tady to Void. Představte si, že Voidu naroste pořádnej nádor. Ten nádor pohltí celý město jménem Belvet. Ano, Belvet se jmenuje podle šurimského města. A tenhle nádor jménem Belvet požírá celý města a i ten původní Void a metastázuje. Jinými slovy, roste jak to prase. Přesně takhle to má mimochodem napsaný v jejím lóru. Přesvědčte se sami. A jelikož je Void hned po strážcích největší hrozba pro Runeteru a Belvet je zatím nejmocnější postava z Voidu, kterou známe, tak přece musí být hrozbou. V jejím color story se dokonce píše, že se za necelou minutu dokázala zvětšit až 200krát. 200krát. A to ani nebyla její finální forma. Nehledě na to, že celý tenhle Void, tedy Levandulové moře, je v podstatě Belvet. Celý tenhle nádor, všechno co v něm je, představuje jí samotnou. Takže proto mi přijde, že do top 10 patří a nemusí se mnou každý souhlasit. Dále tu máme démona, respektive vyšinutou holčinu, která ovládá sílu démona Ashleshe. Ashlesh je jedním z prvních 10 králů, tedy 10 démonů na Runeteře. Věřte tomu nebo ne, taky mě to poprvé docela zmátlo, ale Ashlesh je démonem radosti. Ať to zní jakkoliv divně. V lolku máme démona hamižnosti, rozkoše, tajemství, nočních můr a strachu. Ale démon radosti je celkem novinka. Už 2 roky stará. Každopádně tenhle Ashlesh má extrémní moc, což Nilach propůjčuje možnost zabíjet snad úplně cokoliv na Runeteře. A jejím koníčkem se stalo zabíjení mořských příšer. Že by tohle byl problém? Ani náhodou. A co třeba tahle mršina? Žádný problém. A nebo tohle koťátko? Nilach ho stříská jak nic. Já vím, je to asi těžko uvěřitelný, ale tahle démonem posedlá fujara dokáže snad všechno. Jejím nejnovějším cílem je zabít Viega, jelikož ohrožuje její národ. A nedávno si Riot řekl, že by bylo fajn, kdyby třeba zabila aj Volibéra. To s tím Volibérem se odehrálo jenom v kartičkách a výsledek boje není známý. Ale jelikož jsou to kartičky, tak to asi nebude kánon. Celkem s jistotou ale můžeme říci, že do té top 10 Nilach pravděpodobně patří. Ale dejte nám vědět do komentářů. Viego představuje hrozbu pro celou Runeteru.
Asi vám neunikl event zvaný Ruination, jenž sice nebyl moc povedený, ale celý se točil okolo toho, jaký je Viego bezohlednej a mocnej parchant. Jestli se nepletu, tak proti němu bojovalo dalších 14 čempů z LoLka, přičemž dalších 10 ovládl a ti mu pak dočasně sloužili. Samozřejmě, aby dostali skiny do LoLka, že jo? Pointa toho, proč to říkám, je, že ho nakonec skoro ani nezastavili, protože kdyby Akshan neměl tu svoji oživovací zbraň, tak by byli na hraní. Momentálně asi nebude mít takovou moc, když je takhle znehybněný, ale při plné síle v pohodě zastínil třeba i Thrashe. A na jeho porážku se musel složit celý raid, protože nikdo by ho sám rozhodně nezastavil a Neela ještě nebyla ve hře. Když jsme ale dali Neelu na 9. místo a duelu mezi ní a Viegem bychom se v budoucnu mohli dočkat, tak si Viego zaslouží 8. příčku za to, kolik škod dokázal napáchat na celé Runeteře. I když na to byl úplně sám. Respekt. Na 7. místo jsme museli dát Lissandru, a to z jednoho prostého důvodu. Jenom díky ní je Runetera relativně v bezpečí. Asi už znáte Void a jeho příšery a další fialový čertoviny. Tak potom tu máme ještě jedny zlosiny, kteří si říkají strážci a právě oni Void stvořili. Ti jsou úplně tou největší hrozbou pro Runeteru a až se dostanou na svobodu, tak to má celá Runetera pravděpodobně spočítaný. Dobrá zpráva ale je, že je Lissandra drží už 9000 let pod ledem. Nevypovídá to o něčem už samo o sobě třeba? Lissandra toho hodně obětovala, aby to dokázala. Jako třeba svoje sestry, Serildu a Avarosu, nebo skoro všechny Yeti na Freljordu, kterým ještě vzala pravý let. Takže rozhodně nemá čisté svědomí, dělala to ale pro vyšší dobro. Zkrátka jde o morálně šedou postavu, která učinila nezbytná rozhodnutí pro záchranu Runetery. A ty bys taky měl učinit důležitý rozhodnutí pro tenhle kanál a kliknout na like, dát odběr a zanechat komentář. Možná se stejně jako Lissandra taky staneš šedou postavou, ale aspoň budou videa pokračovat. Díky. Jelikož se dárky nové staly vězni svých vlastních zbraní, tak vůbec neznáme jejich pravou sílu. Tedy až na jednoho, toho nejmocnějšího dárkina, Aatroxe. Původně jsem ho do top 10 dávat nechtěl, ale pak jsem si uvědomil jednu věc. A to tu, že Zolánina socha, kterou Aatrox poškodil, měřila 300 metrů. Ano, kdo jste viděli naše video na Zolány, tak si to možná pamatujete. Tahle obří socha má 300 metrů a když ji teda zneuctil Aatrox, tak jak obrovský sakra musel být? To ve své plné síle musel mít taky 300 metrů, nebo co? Možná, že v tomhle případě nejsem moc objektivní, jelikož jde o Aatroxe, který je jedna z mojich nejoblíbenějších postav. Ale musíte uznat, že to, co udělal 300-metrový soše, z něj dělá ještě větší monstrum, než jsme si dosud mysleli. Mimo to, Aatrox ovládá magii krve. V boji do sebe dokáže pohltit několik lidí najednou, čímž vyroste a tím pádem se i furt zvětšuje. A kdysi dávno, než se z něj stal Darkin, býval nejlepším božím válečníkem Shurimi. Jeho slabinou je to, že žádné tělo pod náporem jeho síly dlouho nevydrží a tak si musí hledat furt nové a nové hostitele. Zakončil bych to tak, že jeho plnou sílu zatím neznáme, protože je uvězněn v meči a jeho schopnosti to nepochybně velmi limituje. Ale to, co udělal té soše, by mohlo značit, jak strašlivě mocný tenhle parchant může být. Teda pokud se dostane ven z toho jeho meče. A podobně přehnanou zhovadilostí bude i Xerath. Ten si ukradl celou moc slunečního kotouče pro sebe, což kompletně spálilo jeho lidské tělo, Azira a půlku Shurimi. Stalo se z něj stvoření ze syrové magické energie, kterou nedokázali porazit ani Nasus a Renekton na vrcholu svých sil. Pokusili se ho zavřít do sarkofágu, který se ale roztříštil a teď má jeho části na sobě, takže jeho tělo dostalo aspoň nějaký tvar. Tenhle příběh asi už dávno znáte. Renekton s Nasusem nenašli způsob, jak Xeratha porazit, tak ho Renekton dovlekl do hrobky pod Shurimou a pak nařídil Nasusovi, aby je tam zavřel. Tenhle příběh ale pokračuje o tisíce let později, v příběhu pokrevní linie.
Xerath se konečně dostal ven a když se potkal s Nasusem, tak ho vyřídil do pár sekund. Za pomocí své magie ho odhodil asi 50 metrů daleko do nějaké budovy, což Nasusovi zlámalo všechny kosti v těle. Xerath ho tam pak nechal jen tak ležet a řekl mu, že si pro něj přijde Renekton a odkráčel pryč. Takže to Nasus přežil, jelikož je Ascendit a vyléčil se z toho raz dva. Dobře to ale ukazuje, jak moc Xerathova moc za tu dobu v temnotě narostla. Mimo to má Xerath i svoje následovníky a armádu a v tom již zmiňovaném příběhu to vypadá, že se schyluje k válce mezi ním a Azirem. Netuším ale, jak ho budou chtít zastavit. Jo, od toho vlastně existují MMOčka a raidy, že jo. Čtvrtá příčka bude patřit šampionovi, kterého by mnozí zařadili třeba i na druhé místo, a tím je Zoe. Ta stělesňuje škodolibost, představivost a hlavně změnu. Jelikož si ji vybral aspekt soumraku, také je známý jako aspekt změny. Její přítomnost ohlašuje velké události, které přetvářejí světy. Jako například konec Darkinské války, ke které velkou mírou přispěla i ona. Mám ale jisté pochybnosti k tomu, jak mocná vlastně je, jelikož svoji sílu vlastně vůbec nikdy nepředvedla. Darkiny nezastavila ona, ale pomohla jinému Darkinovi, který zastavil ty ostatní, a pak lidem dala nástroj k tomu, aby zbytek Darkinů uvěznili do zbraní, ale taky vlastně nic moc neudělala sama. A já se tedy ptám, když je tak extrémně mocná, proč je prostě nevypleskala rovnou a bylo by hotovo? Buď to je extrémně líná, anebo prostě nerada předvádí svoji moc. Nezlobte se na mě, ale v žádném příběhu nic moc nepředvedla. Svojí mocí je pravděpodobně i na stejné úrovni jako Aurelion, ale rozhodně na to nevypadá. Těžko se tomu věří, když tahle pošahaná postavička má být tak mega krutopřísná mocnost. Samozřejmě, že aspekt soumraku, tedy Zoe, je nesmírně staré kosmické stvoření, jenž cestuje mezi dimenzemi a povídá si s Aurelionem, jako by to byl její Yorkshire. Jenom její nynější hostitelka, Zoe, si zachovala mentalitu dítěte a tak si její moci těžko dá uvěřit. Teda alespoň tak to vnímám já. Pravděpodobně by Zoe mohla být ještě výš v tomhle listu, zatím ale nic nepředvedla, takže jí nechejme čtvrté místo. Dvakrát zabitý a třikrát narozený Mordekaiser je brutální válečník z minulé epochy, který využívá své nekromantické čarodějnictví k tomu, aby připoutal duše do věčného otroctví. Na Runeteře zbývá jen málo těch, kdo si pamatují jeho dřívější vládu nebo znají skutečný rozsah jeho sil. Mimochodem, Mordekaiser je jedním z důvodů, proč Kindred neuvidíte na prvním místě. Mordekaiser umřel už dvakrát, ale Kindred si ho nevzala. Z duší mrtvých těl si postavil posmrtnou říši, zbraň a dokonce i armádu, která je připoutaná k jeho vůli. A pořád si jeho, ani nikoho z těch duší, co zotročil, Kindred nevzala. Zdá se být v podstatě nesmrtelný a i to, že vlastně umřel i podruhé, se v jeho příběhu vysvětluje tak, že to vlastně měl celou dobu v plánu. A jestli to teda bylo v jeho plánu, tak se dá předpokládat, že se vrátí ještě daleko silnější a Runetera je v háji. Návrat Mordekaisera se nevyhnutelně blíží a jeho armádě přízraků se nikdo nemůže rovnat. Můžeme k tomu přidat i fakt, že si ochočil dva démony jako svoje osobní ochránce. Takže asi tak. Nesmrtelnost, nekromancie, sebevzkříšení, kradení duší a jeho vlastní posmrtný království. Nestárnoucí horor známý jako Fiddlesticks bývá přitahován do oblastí zaplavených paranojou, kde se živí strachem svých obětí. Ze všech démonů Runetery je Fiddle tím nejmocnějším a také nejstarším ze všech. Avšak jeho původ je zahalen tajemstvími, mýty a hororovými příběhy. Stejně jako ostatní démoni se Fiddlesticks živí specifickou emocí, v jeho případě strachem. Jinými slovy, čím víc strachu v lidech vycítí, tím mocnější se stává. A pokud na Runeteře bude existovat strach, bude existovat i Fiddlesticks.
takže je taky prakticky nesmrtelný. Jakožto první z 10 démonů Runeterry má v sobě obrovské množství temné síly, která mu umožňuje provádět mnoho strašlivých úkonů temné magie. Dokáže přivolat věci, které vypadají a chovají se téměř jako živé, jako jsou vrány nebo kopie sebe sama. Dokáže posouvat prostor, aby se objevil či zmizel dle libosti. Jako když zmasakroval rodinu uvnitř jejich domu, aniž by otevřel jakékoliv dveře nebo okna. Co jej posouvá až na druhou příčku, je pravděpodobně jeho obrovský potenciál. Opět si říkám, jestli jsem to trochu nepřestřelil, když jsem ho dal až na druhé místo. Věřím ale, že démon tak významné emoce, jako je strach, má rozhodně co nabídnout. Aurelion Sol kdysi ozdobil obrovskou prázdnotu nebeské říše zázraky, které sám vymyslel. Aby pak byl oklamán targonskými aspekty, které odhalily tajemství slunce, které sám Aurelion stvořil. Jeho úžasná síla byla nasměrována do nesmrtelných božích válečníků, kteří chránili zdánlivě bezvýznamný svět Runeterry. Nyní Aurelion touží po návratu ke znovu ovládnutí vesmíru. Jako celestiál je imunní vůči stárnutí či nemocem a taky je nesmrtelný. Může létat vesmírem, vytvářet hvězdy a ničit celé planety. Má přístup k síle nebeské říše, což mu umožňuje vytvářet vesmíry, jak se mu chce. Bohužel, jeho síla byla silně zredukována zlatou korunou, kterou mu dali aspekti. Navzdory tomu, ale Aurelion začal znovu získávat určitou kontrolu nad svou nebeskou magií. Už může vytvářet menší černé díry, plivat hvězdnej oheň a tak podobně. A při své plné síle může manipulovat s hvězdami podle svého vlastního rozmaru a dokonce zajít tak daleko, že stáhne celé hvězdy z nebes, aby rozdrtil své protivníky. Asi netřeba víc říkat. Aurelion je číslo jedna. A to by tedy bylo top 10 nejmocnějších čempů. Tím prvním, tedy Aurelionem, jsem si na 100% jistý, ale druhým až 10. místem zase tak ne. Pravděpodobně všichni patří do top 10, ale netuším, jestli s tím pořadím, které jsem jim dal, bude každej souhlasit. Ty první 4 od těch ostatních odděluje asi hlavně to, že jsou prakticky nesmrtelní. A ten zbytek je víceméně vyrovnaný. Teď ale pojďme zrychleně na top 20. Do té jsem vybral tyto postavy. Myslím, že kdokoliv z nich by se klidně vešel i do top 10 a nebylo by to vyloženě špatně. Celestiálové jako Bard a Soraka jsou bytosti dost podobné jako Aurelion či Zoe. Akorát, jak už jsem si jednou stěžoval, nám vůbec nic nepředvedli. Vím, že Kindred mnoho lidí považuje za mocnější postavu než samotného Aureliona. Dle mého to tak ale není. Já ji spíš vnímám jako takovou přírodní sílu, která si přijde pro své mrtvé, když přijde jejich čas. A nejednou jsem narazil na zmínku, že lidé, kteří v Kindred nevěří nebo ji vůbec neznají, se s ní na konci svého života nesetkají. Takže, když ji Aurelion ani nezná, tak pro něho přijít nemůže. A stejně tak pro Mordeho nebo Fidla. Navíc, Aurelion existuje daleko déle než Kindred nebo Runeterra. Však Aurelion stvořil Runeterře i vlastní slunce. Dle mého se to prostě ani nedá porovnávat. Proč je zde Volibear a Ornn, asi rozebírat nemusíme. Spíše si říkám, jestli neměli být v top 10 a pravděpodobně by asi měli. A velkou moc má nyní i Nunu, který ve hře Song of Nunu v podstatě získal moc samotné Anivie, což je bohyně na stejným levelu jako její bratři. Anivia sama o sobě je technicky vzato mrtvá, v budoucnosti se ale může Anivia i reinkarnovat. Thresh hodně zesílil po tom, co byl poražen Viego, takže si taky zaslouží vysoké místo. Kayle považuji za druhý nejsilnější targonský aspekt, hned za Zoe. A stejně i Azira, který se řadí mezi Ascendit, dávám na druhé místo za Xerata, jenž má rozhodně větší moc než Azir. A ať už tohle video zase tak moc neprotahujeme, tak si ukažme top 60 čempů. Všechny jsem je rozdělil do sekcí, o kterých se domnívám, že mají podobnou moc. Tudíž do top 30 spadají targonští aspekti a šurimští ascendit.
což jsou všichni takoví polobohové. Další kolonka, Mega OP, obsahuje čempy s nemalou mocí. Přičemž Hryce by klidně mohl být v top 10, kdyby používal světové runy. On je ale nepoužívá, tak ho necháme zde. Dále mi pak přišlo na místě vytvořit sekci giganti, jelikož je na runeteře hodně čempů, kteří mají třeba 10, 20, 50 či 100 metrů na výšku, ne-li víc. Cho'Gath sice nemá žádný lore, ale taky si myslím, že se dá považovat za giganta. V úvozovkách nejmenší z nich pak bude Trundle nebo Sion, kteří mají i tak třeba 6 metrů na výšku. A nakonec sekce Turbo OP, kam jsem umístil ty, kteří mi připadali až nadprůměrně OP, avšak ne natolik, aby se dostali třeba mezi top 20 až 30 čempů. Jen ještě dodám, že Darkinové jsou celkem nízko, protože jejich moc má značná omezení a neznáme jejich plný potenciál. Jinak to snad celkem sedí. Když tak mi to dejte sežrat v komentářích. Do příště máme v plánu pokračování tohoto tier listu, který se zase naopak zaměří na ty nejslabší šampiony na runeteře. Tohle tedy byla top 60 nejmocnějších čempů, i když v tom listu je jenom 58 čempů. A příště koukneme na zbytek. Nezapomeň nahodit like a odběr, ať ti neutečou další banger videa, který momentálně chystáme. Díky za sledování a zase někdy čus.